Krásný den z dobrovolnického centra Adra v Havířově. Zdravím vás já, Lenka Praus, koordinátorka dobrovolníků v Havířově, a můj kamarád Kunťa. Venku je sice sichravo, ale my máme pro vás dneska příjemnou věc. Budeme losovat 10 výherců letní soutěže Lušťovka. Do Lušťovky se nám přihlásilo 186 účastníků a my máme tu krásnou příležitost vylosovat 10 z vás, kteří do toho šli s námi. Tak Kunťo, musíme to. Já zavřu oči. Tak. 10. výhercem je pan Ďurca Milan z Nového Domova Karviné. Jupi, gratulujem. Tak, Kunťo, ahoj, pojďme. Tak, Kunťo, umíš číst? Co? Tak, na 9. místě Trauda Grigierová z Alzheimeru Home Český Těšín. Tada, gratulujeme. Tak, na krásném 8. místě máme koho? Co pomůžeš mi? Je to paní Dietrichová ze sociálních služeb města Havířova za denní stacionář. Děkujeme, gratulujeme. Tak, teďka, jaké to bylo místo? Asi 7. Tak, na 7. místě paní Danelová Zofia z Centra sociálních služeb Český Těšín. Tak, kolik toho ještě máme? 6 míst. Tak, pojď na to, rázné. Na krásném 6. místě pan Kašpar Antonín. A teďka nevím. Takové zkrátky. DSSH Karviná. Koordinátoři a kontaktníci by budou jistě vědět. Tak, co pak to máme? Paní Černá Margita, Nový Domov Karviná. Kolik ještě nám zbývá? 4 místa do 10. Tak, další místo paní Marie Hudáková, Domov Březiny v Petřvaldě. Takže taky gratulujeme. A poslední 3 místa, perfektní. Paní Svatošová Senekura Havířov. Takže se těším, to dávám já možná. Tak, další. 2. místo, Pončová Olga, Nový Domov Karviná. A první místo, Pončo, makáme, teď ty. Na krásném prvním místě je paní Tamášová z Senekury Havířov. Tak pro všechny zúčastněné a teďka vylosované máme krásných 10 cen. Děkujeme všem zúčastněným a těšíme se na předání. Ahoj!